Po příletu na Mahé vyzvedneme rezervované auto a už za 20 minut jsme v našem apartmánu. Na Seychely, na Mahé jsme na jihu ostrova a teď se ubytováváme do apartmánu. Tady máme kuchyni, ležnice, s výhledem Brutálně dobré. na moře. Brutálně dobré. Tak prosincový počasí v plným proudu. Náš první oběd na pláži Takamaka. Tak Alexek má svoje fish and chips. A maminka my máme s maminkou pizzu margaritu. A Fish steak. Na Seychelách jsme podruhé a tak již víme, že zatímco sever Mahé je rozvinutý a zastavěný, my si chceme hlavně užít panenské přírody jihu. cesta na nejkrásnější pláž Mahé. Některé z nejkrásnějších pláží sice patří k ultraluxusním rezortům, přístup na ně je ale ze zákona zdarma pro všechny. Konečně máme energii trochu prozkoumat i nádherný areál našeho ubytka. V tropické zahradě mají dokonce i výběhy pro endemické želvy z Aldabry. Krunýř. Jo. V bazénu nacházíme schlazení každý podvečer a zamilujeme si odtud pozorovat západy slunce. Dnes přišel čas i na trochu adrenalinu a sportu. Je tady takováhle krásná pláž, jmenuje se Ans and Dance a jsou tady úplně brutální vlny a děcka se na tom parádně vyžívají. Máme drona a zamáváme mu. Ahojte, to jsme Tomi a dneska budeme surfovat. Tak aspoň se pokusím. Let's go surfing now, everybody's learning how. Come on a safari with me. Come on a safari with me. Early in the morning we'll be starting out. Some honeys will be coming along. We're loading up our woody with our boards inside and heading out singing our song. Come on baby, wait and see, yes, I'm gonna take you surfing with me. Come along, some baby, wait and see, yes, I'm gonna take you surfing with me. Let's go surfing now, everybody's learning how. Come on a safari with me. Come on a safari. Huntington and Malibu, they're shooting the deer. And Rincon, they're walking. Kačka, jak to bylo? Maja jede profesionální surfařka. Máme čtvrtý den na Seychelách a probudili jsme se do šíleného liáku, ale v podstatě nám to ani tolik nevadí, protože za A si můžeme dát takový klidnější ráno. Za B jsme šíleně spálení. Předpověď říkala, že bude celou dobu zataženo, takže jsme to nebrali vážně, že jsme tady na sluníčku na rovníku. Eden Islandu dáváme si zmrzku a za chvíli nám donesou kafe. A jakou děcka si... A je bubblegum. Máš bubblegum? Vyplaz Jo, jazyk. je to celý modrý, víš? Vyplaz jazyk. No, a ty Kačka? Já mám čokoládovou a mangolovou. A která je lepší? Čokoládová. Jo. Nemám žádnou. Ne, je to mango.
Deštivé počasí využíváme i k návštěvě lokální rumérie Takamaka s ochutnávkou exoticky ochucených drinků. Další den vyrážíme do jihovýchodní části ostrova, nejdříve do zahrady Jardin du Roi. Co jsou velký? No, jsou. Střelili jak raketa. Vystřelili nad zvukovou rychlostí. Budeme hledat palmu, na které rostou zadky. Tak tohle to jsou ty nejslavnější seychelské palmy z Coco de Mer. Tak dneska máme úplně luxusní oběd na takové krásné pláži. Stefan má další fish and chips. Mám zeleninový curry. Mňam, mňam, mňam. Odtud už je to jen co by kamenem dohodil na plitkou a klidnou Anse Forbans. Další pro děti perfektní pláž je Port Lonai v severní části ostrova. Pláže na Seychelách jsou nejen ty nejkrásnější na světě, ale i živým domovem nesčetných živočichů. Nic nás ale nepřipravilo na tento další fantastický zážitek. Tak tady se vylíhly želvičky dneska přímo vedle našeho bazénu a teďka jsou tamhle v kybliku. Ať je oceán nyní odnese kamkoliv, za pár let se vrátí hnízdit přesně na tuto pláž. A stejně tak jako oni, i my už plánujeme další výlet do zdejšího ráje. Tak čaute zase příště.